Jak v Incomakeru vytvořit landing page? Potřebujete samostatnou webovou stránku, například s registračním formulářem, který budete posílat svým zákazníkům v e-mailech, příspěvcích na sociálních sítích nebo jiných typech kampaní? Vytvořte si landing page. Není třeba zasahovat do vašeho webu, ani nepotřebujete žádné znalosti o tvorbě webových stránek. V Incomakeru si vše jednoduše nastavíte. Vytvořte landing page kliknutím na obecná landing page. Pojmenujte si kampaň dle sebe. Zvolte si šablonu, kterou chcete použít. Pokud chcete použít registrační formulář, nezapomeňte ho tam zahrnout. Všechny položky k formulářům najdete v sekci Formuláře. Po úpravě šablony přejděte k poslednímu kroku. Zvolte si rozesílkový seznam, kam má kontakt spadat po vyplnění vašeho formuláře. Můžete si také zvolit, jestli se má landing page přesměrovat po vyplnění na jinou stránku. Odkaz vámi vytvořené landing page najdete v dolní části. Můžete si ho vložit do vámi vybrané kampaně. Klikněte na Uložit a landing page máte hotovou.